Hentai Corporation měla na Flédě 13.11. jeden ze svých úžasných výstupů. Jejich předskokany byla například punková kapela The Fly Eyes anebo začínající Jäger. Klidu, bude to dlouhý. Všichni v klidu. No tak jsem v tomhle novém prostoru, docela to ujde, tak jedeme. Hentai Corporation je česká kontroverzní hudební skupina z Prahy založená roku 2005, která sama sebe řadí mezi styly thrash metal a rock'n'roll. Kapela vyniká svými osobitými a živelnými vystoupeními, svými neotřelými instrumentálními linkami a vokálem Radka Škarolída. Akce se mi líbila tak asi jako všechny nějaký akce, na kterých je Hentai Corporation. Je to hlavně o té hudbě. Není to tak ani jak o akci, nebo pro mě to aspoň není jak o akci, o nějakých lidech, o chlastu, to víceméně taky není, i když se tam zliju jak hovado. Jste si dali dohromady a jak jako kapela? Ty vole. Na podzim 2005, ale nevím kdy. Hrajete rádi v Brně? A proč? No Brno je dobrý. Vždycky tady přijdou lidi, je to super. A jsou tady skvělý kurvy. Nádherný. Nádherný ženský. Jak vznikl klip z Bobry? Co říkáš na Equilibristic Brides a klip k tomu, hlavně ten klip? Ten klip, ten je samozřejmě je prostě skvělý. Rozhodně mě a většinu správně úchylných fanoušků určitě potěšil, tak jako mě. Jak to vzniklo? Jednou jsme si vypápli huby a někoho napadlo, že by bylo super běhat nahej po lese. Takže tohle vlastně celý ten klip je vtip na nadrženost žen, který prostě se neovládají a útočí na idioty na pódiu. Kde jsou holky, které s náma točili na Gimplu rozhovor? Kde jsou? Děkujem, že jste podpořili studium. Oh my god! Kdo nezvládne, tak neví. Kdo zvládne, tak taky neví. Jedem! Jak to máš? Když tvoříš písně? To je různý, no. Nejčastěji sbíráme, nebo já sbírám inspiraci na chalupě. Právě když třeba jim řízek s babičkou. Co byste vzkázali lidem, co vás ještě neznají? Já nevím, jdou do hajslu. My jsme tuhle hráli na Českých hradech tady u Brna. Tam jsme se dostali místo Michala Hůzy. A výborná byla jedna taková stará kráva, ona říkala, to je dobře, že tam hrajou Hentai Corporation, aspoň nebudete muset přelepovat plakáty, no zalepíte to Michal. Já jsem se zeptat na první skladbu, jestli si ji vůbec pamatujete. Bohužel ano. To byl rap. Nic takhle to znělo zhruba. A jméno víte? Butterfly in my head. Jo, Butterfly in my head. No, nic takovýho. To byla hrozná sračka. Která písnička se tě nejvíc líbí? Call me woman. Tak ta dneska bude pro tebe. Největší úspěch. Že jsme se nerozpadli. Protože už to bylo párkrát na hraně kvůli chlastu.